Milé sestry, milí bratři, budeme pokračovat v Matoušově evangeliu. Je před námi další část spodobenství, které Pán Ježíš Kristus mluví k zástupům. A ten dnešní text, který společně projdeme, je zapsán tedy ve 13. kapitole od 44. do 52. verše. Takže ještě jednou opakuji Matoušovo evangelium, 13. kapitola. Budeme společně nyní číst 44. až 52. verš. Pojďme prosím povstat ke čtení tohoto slova. Pán Ježíš Kristus říká, království nebes je podobné pokladu skrytému v poli, který člověk nalezl a skryl. A z radosti nad ním jde a prodává všechno, co má a kupuje ono pole. Království nebes je dále podobné člověku kupci, hledajícímu krásné perly. Když našel jednu drahocenou perlu, odešel a prodal vše, co měl a koupil ji. Dále je království nebes podobné síti, která byla spuštěna do moře a shromáždila všechny druhy ryb. Když se naplnila, vytáhli ji na břeh, posadili se, dobré sebrali do nádob a špatné vyhodili ven. Tak tomu bude při skonání věku. Vyjdou andělé, oddělí zlé z prostředka spravedlivých a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Ježíš jim řekl, rozuměli jste tomu všemu? Řekli mu, ano, pane. On jim řekl, proto se každý učitel zákona, který se stal učedníkem království nebes, podobá člověku hospodáři, který ze svého pokladu vynáší nové i staré. Pane Bože, Otče náš, my chceme vzdávat tobě chválu a dík, chceme ti vzdávat čest a slávu, neboť ty jsi toho, pane, hoden. Děkujeme ti za to, že z tvojí milosti se můžeme scházet jako boží lid, abychom otevírali tvoje slovo, abychom z něj čerpali moudrost, kterou si nám nechal zapsat, aby ta proměňovala naše životy a my tak rostli do tvé podoby, následovali tě, sloužili ti to vše opravdu ke tvému vyvýšení. A tak prosím, aby to dnešní dopoledne, dnešní ráno mělo tento svůj účel, abychom rostli v poznání, v moudrosti a ta se přenášela do našeho praktického života. Modlím se ve tvém synu, v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Milí bratři, milé sestry, nechci moc předbíhat, ale pokud jste dávali pozor, teď té písně nad tím textem, tak hlavní myšlenka toho textu je ta stejná hlavní myšlenka, která bude i v tom dnešním kázání. Tak nevím, jestli mám vůbec pokračovat, už jsme to všechno slyšeli. Ne, musím se přiznat, když jsem vlastně na začátku se pouštěl do výkladu tady té 13. kapitoly Matoušova evangelia, do kapitoly Ježíšových podobenství, tak jsem si vůbec neuvědomoval, že to vlastně není, ale vůbec jednoduchý text, nebo jednoduchá pasáž. Ono se řekne podobenství, pár podobenství, taková nějaká přirovnání, ale co by na to mohlo být, ale opravdu není to úplně jednoduché. K těm prvním dvěma podobenstvím nám Pán Ježíš Kristus předkládá i výklad. Tam to není žádný problém, že? Tam prostě vidíme jasně řečeno, co znamená ta Ježíšova parabola, to Ježíšovo přirovnání, ale u těch dalších my už Ježíšův výklad, ten klíč, popsán zde nemáme a tak je to docela složité. Vy víte, že už minule, když jsme spolu procházeli podobenství o hořčičném zrnu a o kvasu, tak jsem před vás předložil takové vlastně dva hlavní, řekněme, konzervativní proudy, ke kterým se dnešní konzervativní teologové přiklánějí. Jedni tyto podobenství vnímají velice pozitivně, druzí to vnímají spíše negativně, já se osobně klaním k té druhé skupině. No a dneska máme před sebou další podobenství a zejména ty dvě první, které jsme četli, poklad v poli a kupec, který nalezl drahocenou perlu, tak jsou do jisté míry podobného ražení jako ty dvě předchozí podobenství. A ani zde tedy nepanuje mezi lidmi, kterých si osobně opravdu velice vážím, shoda. Jinými slovy, i dnes máme před sebou text, jehož výklad není tak jednoznačný,
jak bychom možná na první pohled očekávali. A to, co je na tom vcelku zajímavé, je, že s těmi teology, se kterými jsem minule nesouhlasil, tak tentokrát s nimi souhlasím, a s těmi, se kterými jsem souhlasil, tak dneska z určitých důvodů, které vám za chvíli nastíním, souhlasit nemohu. Tak pojďme se na to společně podívat postupně. Tak máme tady ten verš 44 a první z těch dnešních podobenství, které Pán Ježíš Kristus předkládá svým posluchačům. Království nebes je podobné pokladu skrytému v poli, který člověk nalezl a skryl. A z radosti nad ním jde a prodává všechno, co má, a kupuje ono pole. Takový asi obvyklý výklad tohoto podobenství je, že hříšník najde Krista a vzdá se všeho, aby získal Krista a jeho spasení. Už jste se setkali s takovýmto výkladem? Můžete na mě třeba kývnout nebo mávnout, ať vím, tak někteří kývají. Tak ještě jednou, hříšník najde Krista a vzdá se všeho, aby získal Krista a jeho spasení. Někteří ale tvrdí, že tato interpretace má několik úskalí. Úskalí, která jsou dosti závažná. Tak například, že Ježíš Kristus není ukrytý poklad. Protože naopak je to pravděpodobně nejznámější osobnost celé historie. Nebo za druhé, hříšník nemůže sám nalézt Krista, protože je vlastně slepý a Boha nehledá, jak říká Římanům 3.10 a ten následující kontext. Je to spasitel, kdo hledá hynoucí. A také například, žádný hříšník si spasení nemůže zaplatit, žádný hříšník si nemůže spasení koupit. Muž v podobenství koupil celé pole, nejenom poklad. A protože v předešlém podobenství pole je tento svět, jak říká 38. verš, musí snad hynoucí hříšník koupit svět, aby získal Krista? A když najde Krista, zase si ho schová? Tyto argumenty zní docela přesvědčivě, nemyslíte? Nebo logicky? A pokud bychom ale na tuto argumentaci měli přistoupit, jak se tedy na celé podobenství dívat? Tento výklad není z mé hlavy, ale mnozí teologové, kteří právě vznášejí tyto námitky, tak k tomuto podobenství říkají, že porozumění nebo k porozumění tohoto podobenství nám pomůže symbolika ze Starého zákona. Nevím úplně, z čeho ji berou, ale poklad je podle nich izraelský národ, který byl umístěn do tohoto světa proto, aby oslavil Boha, ale selhal v tom. Stal se národem ukrytým, neboli pokladem, který nebyl investován, aby Bohu přinesl užitek. Tím člověkem v tomto podobenství, který poklad nalezne, je podle tohoto výkladu Ježíš, který následně obětuje vše, aby jej mohl získat. Obětuje tedy i svůj život, aby mohl získat celé pole, neboli tento svět, ve kterém je poklad ukrytý, čemu se dá rozumět, že je rozptýlený po celém světě, myšleno izraelský národ. Jinými slovy, Ježíš na kříži umírá za celý svět, aby s ním získal i Izrael zvláštní poklad. Když tak činí a svět koupí, tento poklad nadále skrývá, a to až do té doby, než bude zjevena v jeho slávě na konci času. Jinými slovy, Bůh hledí na Izrael jako na svůj poklad a jednou ho potvrdí ve svém království. To je jeden z výkladů tohoto prvního podobenství, na nějž vlastně ale ve stejném duchu navazuje i to druhé, verše 45 až 46. Cituji, království nebes je dále podobné člověku kupci, hledajícímu krásné perly. Když našel jednu drahocenou perlu, odešel a prodal vše, co měl, a koupil ji. Když se podržíme do předchozího názoru, tak toto podobenství má opravdu podobný výklad, jako poklad v poli. Kupcem je opět Pán Ježíš Kristus, který nalézá hříšníka, a ne naopak, protože žádný hříšník si přece nemůže zaplatit spasení, i kdyby prodal všechno, co má. Perlou je podle tohoto výkladu církev, církev, která je složená jak ze Židů, tak z pohanů. To, co je na perle zajímavé, je, že se liší od jakýchkoliv jiných drahokamů v tom, že představuje jednotu. Nelze ji rozřezat jako třeba diamant nebo smaragd. Podobně i církev tvoří jeden celek, i když na zemi je rozdělena do různých denominací.
Podobně jako perla je produktem utrpení, když vzniká v těle perlorodky, která trpí, když ji dráždí drobné cizí těleso, tak se i církev rodí skrze modřiny a rány na těle našeho Spasitele. Přesto Ježíšovo utrpení na kříži umožnilo její zrození, podobně jako zrnko písku v těle perlorodky. Perla roste postupně a také církev roste postupně, podle toho, jak duch obvinuje a obrací hříšníky. Nikdo nemůže vidět, jak perla vzniká, protože je ukrytá pod vodou v lastuře perlorodky. Stejně tak nikdo nemůže vidět skutečný růst církve v tomto světě. Sečteno potrženo, podle tohoto výkladu obě tato podobenství ukazují na záchranu jak věřícího ostatku židů před nástupem církve, tak židů i pohanů jakožto církve samotné, velice jednoduše řečeno. Nevím, jak to na vás působí, takovýto výklad, ale na můj vkus už je to trochu moc takové překombinované. A moc věcí a moc muziky na to, že podobenství mají obvykle jenom jednu hlavní myšlenku, kterou chtějí něco sdělit, nějaký princip, který se dávají za cíl předat. Ano, zajisté můžeme říci, že Izrael má zvláštní postavení, že? Ano, můžeme říci, že na konci času bude Izrael vyvýšen. Ano, Ježíš dal vše, tedy dal svůj život, aby lidé z celého světa, ze všech národů, k němu mohli přijít. Jak židé, tak i pohané. Ale já se musím přiznat, že když si přečtu tato podobenství, ať jedno nebo druhé, obě dvě, tak na mě z nich nic takového nevystupuje. Přijde mi to jako takový vydedukovaný konstrukt, který neumí dát toto podobenství, jenž mluví o hledání a kupování Krista, jeho spasení do souvislosti s učením o milosti, které říká, že spasení je zadarmo, že si ho nemusíme kupovat. Věříme tomu, že spasení je zadarmo, že? Boží slovo to tak říká, Boží slovo to tak prezentuje. Můžu přečíst dva texty, Izajáš 55:1, jeden ze starého, jeden z nového zákona. Izajáš říká, a i všichni žízniví, pojďte k vodám, i ten, kdo nemá peníze. Pojďte, kupujte a jeste. Pojďte, kupujte bez peněz a bez úhrady víno a mléko. Je takový předobraz toho, co přijde. Efeským 2. kapitola, 8. 9. verš. Neboť jste zachráněni milostí skrze víru. A ta záchrana není z vás, je to Boží dar. Není na základě skutků, aby se nikdo nechlubil. Víte, když jsem mluvil o těchto dvou podobenstvích s jedním bratrem, se kterým si často voláme a bavíme se o různých tématech, padla řeči na toto, tak jsme se shodli na tom, jak vlastně na nás působil tento text, tato pasáž, v době, když jsme uvěřili. Že? Když člověk uvěří, většinou čte evangelia, já jsem četl evangelia v době, když jsem uvěřil, tak jak na mě působil tento text v té době, když jsem neměl v podstatě žádné teologické porozumění, nejenom hluboké teologické porozumění, ale žádné teologické porozumění, když jsem neměl žádné konstrukty v mysli, v době, kdy jsem byl vlastně teologicky nepopsaný, takový čistý list papíru. A musím se přiznat, a takhle to asi vnímám, že výsledkem, když jsem tenkrát četl tuto pasáž, tak bylo to, že jsem věděl, že pokud mám následovat Krista, tak musím obětovat vše. Tak na mě působil tento text. Že pokud mám následovat Krista, musím obětovat vše. Že všechno, co mám rád, všechno, co pro mě má nějakou hodnotu, se absolutně nemůže vyrovnat vztahu s Kristem. A pro vztah s Kristem má smysl toto všechno ostatní dát jemu na oltář jako oběť ve smyslu jako něco méně cenného, jako něco, čeho si cením méně než samotného Krista. Jak to podobenství o pokladu, tak podobenství o perle mě vedly, a musím se přiznat, že stále mě vedou, k pravé ceně následování. A o tom je vlastně i to dnešní kázání. O pravé ceně následování. O tom, jaká je cena skutečného občana Božího království. To je dle mého, bratři a sestry, pravý význam tohoto podobenství, pravý význam výzvy Pána Ježíše Krista ke svým posluchačům, zejména ke svým učedníkům.
Žádná perlorodka, žádný ostatek věřících židů, žádné srovnání perly s církví. Když Pán Ježíš Kristus mluví tato podobenství, ukazuje na cenu následování. Co skutečné křesťany stojí, když mají jít za Pánem Ježíšem? Proč si to myslím? Vždyť tolik logických argumentů mluví proti, už jsem je tady zmínil. Ježíš Kristus nemůže být ukrytý poklad, protože je nejznámější osobností celé historie. Hříšník nemůže sám nalézt Krista, protože je slepý a Boha nehledá. Je to spasitel, kdo hledá hynoucí. Žádný hříšník si spasení nemůže zaplatit, nemůže si ho koupit. Musí snad hynoucí hříšník koupit svět, aby získal Krista. Já rozumím těmto námitkám, rozumím těmto otázkám. Jsou to velmi dobré otázky, ale my musíme jít znovu k jádru podobenství. A musíme si připomenout, že texty podobenství vyžadují trochu jiný přístup exegeze než klasické vyprávění. A ty nevím, jestli mě posloucháte, přišli děti, tak já zopakuju ještě jednou tu myšlenku, že texty podobenství vyžadují trochu jiný přístup exegeze než klasické vyprávění, než poezie, než próza, než prorocká literatura. K textům podobenství my přistupujeme trošičku jinak. Znovu opakuji, že podobenství neboli přirovnání mají obvykle jenom jednu hlavní myšlenku. Pán Ježíš Kristus chce zdůraznit nějaký význam, který vyobrazuje obvykle na nějakém příběhu ze života, který je daným posluchačům blízký. Není na místě se v podobenství pitvat, v každém slovu není na místě, vlastně každé to slovo nějakým způsobem alegorizovat. Není na místě brát každé to slovo doslova, to bychom mohli říci, že je docela nebezpečné, je to zavádějící. Vlastně to ani není možné, protože jsme v těch předcházejících podobenstvích viděli, že nějaké slovo v jednom podobenství znamená něco, ale v jiném podobenství už znamená něco jiného. A taky přes určité námitky já docházím k závěru, že toto podobenství nese jednu hlavní myšlenku, která nám představuje cenu následování Pána Ježíše Krista. Do této chvíle my jsme viděli, že součástí Božího království jsou věrní i nevěrní, že? Viděli jsme to na podobenství o pšenici a plevely. Ti, u nich padá Boží slovo do dobré půdy, i ti, u nich nezapustí hluboký kořen. Víš, to první podobenství o rozsévači. A tak tomu má být až dožně. V den, kdy Bůh nechá rozstřídit to dobré a zdravé od toho prázdného a bezcenného. V těch dnešních prvních dvou podobenstvích my rozpoznáváme, jak poznat to, co je dobré. To, jak vypadá skutečné následování. To, co musí člověk udělat, aby získal spasení. Ano, slyšíte dobře. To, co musí člověk udělat, aby získal spasení. A teď možná někdo namítne, což pak si před chvílí nečetl v listu Efeským, že spasení není z nás, že spasení je Boží dar, že není z našich skutků. Což pak nevíš, že všechno udělal Bůh? Že člověk nemůže udělat vůbec nic, aby si zasloužil spasení? Ano, vím a naprosto s tím souhlasím. Ale také souhlasím s tím, že i když je spasení zadarmo, tak člověk musí udělat úplně vše, aby ho získal. Nikdy nebudu zachráněný a spasený, pokud Pánu Bohu nepodřídím ve svém životě vše. Pokud mu nevydám sama sebe jako oběť živou a svatou. Ježíš Kristus je ten poklad pro člověka. Hříšný člověk, ani žid, ani pohán, není pokladem pro Boha. My jsme si v dnešní době docela zvykli na to, že člověk má častokrát o sobě vysoké mínění, má takový vysoký pohled sama na sebe a má docela malý pohled na Boha, ale to musí být obráceně. Ta skutečná perla, ta drahocenná cenost, pro kterou se vyplatí obětovat všechno, není člověk, ale je to náš Bůh a spasitel, Pán Ježíš Kristus. Ve chvíli, kdy jej nalezneme, ve chvíli, kdy jej objevíme, musíme učinit cokoliv.
abychom se jej podrželi, abychom jej získali. Víte, bratři a sestry, na tomto příkladu si musíme uvědomit, že dvě věci. Každá mince má dvě strany. A v tomto případě já chci hovořit o boží straně věci a o lidské straně věci. Ta boží strana věci je, že Bůh je svrchovaný ve spasení, že? To my známe. Bůh je svrchovaný ve spasení. On si nás vybral, on si nás přeturčil k synovství, on nás obdařil milostí, on nás vykoupil skrze Kristovu krev, on nám odpustil naše viny. Je to jeho dílo. To všechno je pravda. Ale není to jediná pravda. Musím se přiznat, že v poslední době mi v našich kruzích chybí takový docela vyvážený pohled na spasení člověka. Příliš až přes příliš se zdůrazňuje pouze, znovu zdůrazňuje to slovo pouze, boží svrchovanost, pouze boží podíl na spasení člověka. A už se tak nějak opomíjí mluvit o té lidské odpovědnosti. Jinými slovy, chybí mi tam ten vyvážený vztah mezi boží svrchovaností a lidskou odpovědností. A to není dobré, protože to v mnoha lidech může vzbuzovat a vzbuzuje nejenom zmatek, ale také to působí depresi. Já jsem osobně přesvědčený, že je to vždycky velmi nezdravé a vede to k herezím, když se zdůrazňuje pouze jenom jedna strana mince. Ano, boží strana věci je, že spasení je zadarmo. Boží stranou věci je, že není, kdo by rozuměl, není, kdo by horlivě hledal Boha, jak říká Římanům 3:11. Boží stranou věci je, že Bůh všechno udělal. Ale potom je také ta lidská stránka věci. Ta lidská odpovědnost ve spasení. Ano, Krista nikdo nehledal, dokud mu Bůh neřekl, hledejte a naleznete, tlučte a bude vám otevřeno. My potřebujeme, milí přátelé, hledat Krista. My potřebujeme ke Kristu přijít. My potřebujeme mu odevzdat náš život. My se potřebujeme rozhodnout v našem srdci ve víře, že pro něj jsme ochotní se vzdát všeho. Vydat se mu celé. Nejenom z části, ale celé se mu odevzdat. Se vším, co mám. Bůh chce celé naše srdce. On chce celý náš život. Nežiju už já. Žije ve mně on. Můj život patří jemu. Mě přátelé, Pán Ježíš Kristus před nás předkládá to, jak má vypadat správné následování. A většinou, když vidíme dobrý příklad, tak se na to můžeme naučit i ten opak. Jak to vypadat nemá. Když vidíme, jak to vypadat má, tak zároveň z toho můžeme vlastně vydedukovat i, jak to vypadat nemá. Jak vypadá nesprávné následování Krista. A jak vypadá nesprávné následování Krista? No takže někdo najde poklad, ale neobětuje všechno, aby ho získal. To je ten opak toho. A jeden takový příklad, velice praktický příklad, my můžeme vidět i v příběhu o bohatém mládenci, že? Známe všichni ten příběh o bohatém mládenci, který přišel za Kristem a říká mu, mistře dobrý, a co mám udělat, abych získal věčný život? Co to bylo za člověka, tento mladík, který přišel za pánem? Tento mladík evidentně věděl, kým Kristus je. Věděl, jakou má moc. Zároveň víme, že o sobě měl evidentně vysoké mínění. Myslel si, že bude pochválen, protože dodržuje veškerý zákon. Ale z kontextu my vidíme, že přece mu něco scházelo. Ježíš a jeho příkaz pro něj neměl nejvyšší prioritu. Bohatství tohoto světa mělo pro něj vyšší hodnotu než následování Krista. Není špatné být bohatý. Jsme o tom mluvili minulý čtvrtek na biblické hodině, že? Ale problém nastává ve chvíli, kdy si toho bohatství ceníme více než Krista. Více než následování. Když ten mamon tohoto světa má pro nás
vyšší hodnotu než náš Spasitel. Když Ježíš říká tomu mladíkovi, prodej svůj majetek a dej chudým, tak on tím neříká, kup si spasení. To není ten význam. Tak to opravdu nefunguje. Spasení není z nás. Nemůžeme si ho zasloužit. Ale tím Ježíšovým vyjádřením je ukázáno na to, že to mladíkovo srdce není v pořádku. Na to, že on není skutečným následovníkem. Co na tom, že dodržuje celý zákon? Co na tom, že chodí do synagogy uctívat Boha? Jeho srdce lne k pokladům tohoto světa více než k Pánu Bohu. Více než k těm nebeským hodnotám, nebeským pokladům. Pokud není ochotný obětovat všechno pro Krista, když jej k tomu Ježíš přímo vyzývá, ukazuje se, že jeho srdce Pánu Bohu skutečně celé nepatří. Je náboženským člověkem, je nějakým tradicionalistou, jeho srdce je takový druh půdy, do níž padá semeno jakožto do trní. V životě tohoto mládence jsou věci tohoto světa, které mají vyšší hodnotu a prioritu než Ježíš. A proto můžeme vidět, že tento bohatý mládenec postrádá opravdovou víru, která je ochotná, přikáže-li to Kristus, vzdát se všeho. A proto nemůže obdržet věčný život. I když je v přesvědčení, že všechna ostatní přikázání zákona dodržuje. A na stejném principu, milí přátelé, stojí zvěst z dnešního textu, ve kterém chce Ježíš v našem srdci zaujmout první místo. Pokud jsme Krista nalezli, tak musíme udělat všechno pro to, abychom si ho chránili, abychom ho střežili, abychom si ho drželi. Musíme skrze milosrdenství Boží přinášet svá těla v oběť svatou a příjemnou Bohu. Musíme odstranit ze svého života všechno, co by nám mohlo bránit, získat a mít vztah s Kristem a jeho spasení, které je tou skutečnou perlou, tou skutečnou hodnotou. Cena Božího království je, milí přátelé, vydat se Pánu Ježíši Kristu celé. A toto je pro mnohé skryté tajemství. Jak jsme četli ve verši 11, některým je dáno poznat tato tajemství království, ale jiným to dáno není, že? Pán Ježíš Kristus mluví k zástupům a mluví v podobenstvích s tím účelem, že jedním jsou tyto pravdy zjeveny, ale druhým jsou v podstatě skryty. Někteří rozumí, že spasení je zadarmo, ale musí pro něj obětovat vše, ale jiní žijí jenom v domnění, že spasení je zadarmo, ale že vlastně nic dalšího už možná dělat vůbec nemusí. Možná se stačí jenom někde přihlásit, zvednout ruku, přijít někam dopředu. To samo o sobě je dostačující, je to zdarma. Stačí to jenom přijmout. Taková laciná milost. Není důležité, jak potom bude vypadat můj život. Důležité je, že jsem přišel ke Kristu. Bratři a sestry, to samo o sobě nestačí. Toto není víra, která jedná. Toto není víra, kterou nám představuje Pán Ježíš Kristus, která je zapotřebí k tomu, aby člověk byl skutečným následovníkem Pána Ježíše Krista. Kdyby se to postavilo takto na laciné milosti, tak by opravdu Pána Ježíše Krista mohl následovat kde kdo. Ono to tak, musím se přiznat, ve viditelné církvi často vypadá. Takové povrchní křesťanství. Lidé následují Krista, ale Kristus nezaujímá ani první, ani druhé, ani třetí, ani páté, ani desáté místo. Protože je spoustu věcí tohoto světa, které mají mnohem větší přednost, než to jít za Kristem. Viditelná církev. Plevel i pšenice pohromadě, že? Viděli jsme to v těch předešlých podobenstvích. Ti, co nesou ovoce, i ti, co nenesou. Ti, co Bohu vzdávají čest a slávu svým životem, a ti, co nikoliv. Víme, že ta sláva Bohu se vzdává nejenom pouhými výroky a hlasitými modlitbami, ale tím, že člověk Bohu podřídí opravdu celý svůj život. Tím, že se mu vydá celé. Tím, že ho postaví na první místo, tím, že ho miluje více než cokoliv jiného v tomto světě.
Mnoho lidí dnes odchází od Krista zarmoucení, úplně stejně jako ten bohatý mládenec, protože jejich priorita. Jejich priorita je častokrát v něčem jiném. Cení si častokrát něčeho jiného než následování Pána Ježíše. Jejich skutečné bohatství, jejich skutečný poklad a perla nespočívá v plném odevzdání se Ježíši, ale v jiných hodnotách. Vlastně můžeme říci, že neochota dát Ježíši všechno odrazuje nevyvolené. A samozřejmě my všichni jsme omylní, my denně dáváme jako prioritu spoustu věcí, ale věřím tomu, že tam je důležité to slovo neochota. Ta neochota, když Ježíš nás k něčemu volá, neochota se podřídit je určitým znakem člověka, který Bohu nepatří. Neochota odrazuje nevyvolené. A tak pokud slyšíme tato slova a rozumíme jeho významu, vlastně nesmí být před náma jiná volba, jiný cíl, než úsilí o to, abychom pro Krista obětovali vše. Abychom celý svůj život podřídili Kristu. Aby Kristus zaujal první místo v našem žebříčku hodnot. O tom, věřím tomu, jsou ta první dvě podobenství. To třetí podobenství, které máme v tomto textu, o síti, která byla spuštěna do moře a shromáždila všechny druhy ryb, je významově podobné tomu podobenství o pšenici a plevely, o kterém jsme mluvili. Součástí viditelné církve, vlastně před chvíli jsem to také zmiňoval, součástí viditelné církve na zemi jsou praví i nepraví věřící. Ti, kteří rozumí a věrně následují, a ti, kteří se jenom vezou. Dobří i špatní. A na konci věku Bůh oddělí pravé křesťany od falešných a dobré od těch špatných. To je to, co znamenají vlastně ty verše 48 až 50, kde se píše, když se síť naplnila, vytáhli ji na břeh, posadili se, dobré sebrali do nádob a špatné vyhodili ven. Tak tomu bude při skonání věku. Vyjdou andělé, oddělí zlé z prostředka spravedlivých a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Vidíte ten závěr? Nepřijde vám to povědomé? Už jsme to viděli. Je to vlastně stejný výklad jako ve verších 41 a 42. Spasení vejdou do království, ale ti, kteří nejsou spasení, budou vhozeni do ohnivé pece. A stejný princip je potom vyjádřen i vlastně v podobenství o ovcích a o kozlech, později v Matoušovi 25, verš 31 a následující. Dále čteme, že když Ježíš ukončil tato svá podobenství, tak se zeptal svých učedníků, jestli tomu všemu rozumí. Co mu na to řekli? Ano, pane. Dosti sebejistá reakce, můžeme říci, možná bychom mohli závidět. Ovšem něčemu porozumět znamená také z toho vyvodit určité důsledky. Slyšení Božího slova v sobě zahrnuje i odpovědnost. A aby to Ježíš svým učedníkům vysvětlil, tak připojuje ještě jedno podobenství. Verš 52. On jim řekl, proto se každý učitel zákona, který se stal učedníkem království nebes, podobá člověku hospodáři, který ze svého pokladu vynáší nové i staré. Kolik podobenství, bratři a sestry, jsem říkal na začátku, že se nachází v této 13. kapitole? Neslyším? Sedm. Sedm jsem říkal, že? No, mýlil jsem se. Je jich tady osm. Toto poslední mi při celkovém čtení zůstalo skryto. A tak jako to první, vlastně nezačíná tím souslovím, království nebes je podobné, ale přesto se k nebeskému království vztahuje. Teď mluvím o tom prvním, to vidíme i v 19. verši.
A víme, že podobenství o rozsévači bylo takovým úvodem do tohoto tématu podobenství. Tak nyní toto poslední podobenství také nezačíná tím souslovím království nebeské je podobné, ale stejně se váže k nebeskému království, jak tam vidíme, proto se každý učitel zákona, který se stal učedníkem království nebes, taky tady máme obsaženou i tuhletu frázi, tohleto sousloví, také se vztahuje k tomuto tématu a je vlastně takovým zakončením této Ježíšovy promluvy. Co tím Ježíš říká? Navazuje to vlastně na ten předchozí kontext, kdy on se ptá, rozuměli jste? Ano, pane. V tom případě je zapotřebí, abyste o tom mluvili s druhými. To je ten význam. Proto se každý učitel zákona, který se stal učedníkem království nebes, podobá člověku hospodáři, který ze svého pokladu vynáší nové i staré. Praví učedníci Pána Ježíše Krista, učedníci království nebes, jsou jinými slovy vykladači pravdy. Nejsou konečným zdrojem požehnání svého pokladu, který nalezli, ale jsou v podstatě jako potrubí. Pochopili zprávu, pochopili novou zvěst, porozuměli ji a nyní tento poklad vynáší dál. To je to, co zde znamená to, že ze svého pokladu vynáší. Vynáší nové i staré. Jako znalci zákona mají jistě bohaté zásoby toho, co bychom mohli nazvat jako staré pravdy. Pravdy ukryté v písmu starého zákona. Ovšem nyní Ježíšova řeč, vlastně nově zjevená tajemství, obrazné vyučování Krista, která právě slyšeli, to je něco nového. A z této obrovské zásobárny poznání mají učedníci Pána Ježíše Krista nyní tyto slavné pravdy, jak ze starého zákona, ale tak i v tuto chvíli ty novozákonní, předávat dál. Víte, bratři a sestry, líbí se mi, jak tady Pán Ježíš Kristus spojuje vlastně toho učitele zákona a učedníka. Zatímco zákonník klade důraz na učení, tak víme, že učedník klade důraz na život, na tu praktickou stránku věci. Jak říká Jakub 1.22, učedníci jsou činitelé slova. Jo, je tam ten praktický přesah. Tedy projevuje se to v té praxi. A tato vyváženost je v tomto výroku, který Pán Ježíš Kristus předkládá před své učedníky, je zde obsažená. Učení i praktický život. Opět někdy se stává, že v církvi se upřednostňuje zase jenom jedna stránka nad tou druhou. V některých sborech je důraz výlučně na učení. Je tam teorie, je tam učení, je tam obrovský důraz na učení. V jiném sboru se zase výlučně dává důraz jenom na tu praxi, na ten praktický život. A znova bych tady zopakoval ten stejný princip. Přílišné zdůrazňování jedné strany mince nad druhou není zdravé. A proto je potřeba udržovat vyváženou rovnováhu. Mít v církvi stejný důraz na učení a mít v církvi stejný důraz i na tu praxi, na ten praktický život. Nesmí se stát, aby to bylo jako se zákonníky, kteří sice pečovali o zákon, kteří ho rádi četli, citovali, vykládali, ale vlastně ho nedokázali lidem přiblížit, tak aby podle něj uměli žít. A nesmí to být ani tak, že se žije v následování pro Krista, podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, ale vlastně bez učení zákona, bez pravého zkoumání podstaty následování Ježíše Krista. Pán Ježíš Kristus vybízí své učedníky, aby to, co se naučili, předávali zase dál. Aby vynášeli pravdy staré i nové. A to se týká jak učení, tak té samotné životní praxe. Tedy osobní příklad. Být svědectvím, dávat osobní příklad z pokladu, který jsme nalezli v Pánu Ježíši Kristu. S tím, že rozhodně nové principy a pohledy jsou založeny na té staré pravdě.
Nové nemůže popírat staré, protože ze starého to nové vzniká. A staré neudělá nic dobrého, pokud není nově aplikováno. Potřebujeme obojí. Kvůli novému nesmíme opovrhovat starým. Spíše nutné snažit se porozumět novým znalostem získaných z Ježíšových podobenství ve světle těch starých pravd. A tak, bratři a sestry, jsou před námi, dá se říci, dvě hlavní základní myšlenky toho dnešního rána, které pro nás, jsem o tom přesvědčený, nejsou ničím novým, ale zároveň přesto věřím tomu, že si je potřebujeme neustále připomínat. A to, že za prvé, cena spasení je sice zdarma, ale stojí nás úplně vše. Nepostavit Ježíše Krista na první místo a vzdát se pro něho čehokoliv, co by od nás žádal, hraničí s odmítnutím jeho neodolatelné milosti spasení. A za druhé, starý i nový zákon je součástí pokladu, který nekončí tím, že si jej vyslechneme, případně, že se jej možná i sami naučíme. Nekončí to ukazatelny a naslouchání. Jako dobří správci a hospodáři království nebes předáváme toto slovo dál. Předáváme tento poklad dál. To, co jsme se naučili, to, co jsme pochopili, to, čemu jsme porozuměli, posíláme zase dalším. Aby další mohli pochopit a porozumět. Aby další mohli vstoupit do Boží přítomnosti a sami se tak stali učedníky Božího království. Římanům 10. kapitola 17. verš říká, že víra je tedy ze slyšení zvěsti a zvěst skrze slovo Kristovo. My potřebujeme tu zprávu šířit dál. Jsme-li účastníky Božího království, jsme-li následovníky Pána Ježíše Krista, potřebujeme se zapřít a obětovat cokoliv, abychom Ježíše postavili na první místo. Aby zaujal pevnou pozici v našem srdci. A pokud tomu tak bude, tak potom bude jednodušší, abychom o něm mluvili s jinými. Pokud Ježíš bude v našem srdci na prvním místě, bude pro nás mnohem jednodušší o tom mluvit s ostatními lidmi. Protože jak se píše v Lukáši 6:45, ústa mluví z přebytku srdce. Neboli podle českého kamenického překladu, ústa mluví, čím srdce přetéká. Pokud máme srdce plné Krista, on má to první místo, tak přirozeně i o něm mluvíme s dalšími. A takéž nás Pán Ježíš Kristus opravdu posiluje a zmocňuje nás ke každému dobrému dílu. To je mojí modlitbou pro ten dnešní den, pro každého jednoho z nás. Amen.